Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody, u dalšího pokračování ze hry Soviet Republic. Já na úvod 8. října roku 1970 upravím tady areál betonárky. Určitě děkuji Martinovi a Jetrovi za komentář, za konstruktivní poznámku k mému areálu betonárky. Já si stopnu čas ve hře, aby se mi někde něco neodehrálo, čeho si nevšimnu, nějaká blokace nebo něco podobného. Každopádně poznámka a komentář byl o tom, že nedokážu vlastně tady odsud ze skladu v štěrku natáhnout silnici. Já jsem si to vůbec neuvědomil, když jsem sem ty budovy sázel, takže to zkusíme trošku posunout, zkusíme to trošku předělat, abych byl schopen i sem natáhnout silnici. Já samozřejmě potom štěrk budu navážet semka do místa výsypky a půjde vlastně přes vykládku, dopravník do skladu a ze skladu do betonárky, ale například kvůli stavbě, anebo i kvůli požáru, kvůli stavbě až tak ne, já bych případně mohl postavit ten sklad štěrku a potom až tady dodělat vlastně tohle silo na cement, ale i kvůli požáru je samozřejmě dobré mít ty budovy spojené, i když můžete mít potom už požární stanici s helikoptérama, to samozřejmě už tato verze hry umožňuje, ale i přesto chci mít všechno spojené silnicí. Takže já to tady potřebuji spojit. Opravdu je pravda, že tady to nevymotám. I kdybych to tu chtěl nějak natáhnout, tak tam prostě neprolezu. Jo? Mezi tady k vlastně silem na cement a mezi skladem je hrozně málo místa. Já tam tu silnici nedostanu. I z toho důvodu určitě doporučuji tenhle ten plánovací režim, kdy si to jenom také na nečisto postavíte a potom pomocí vlastní síly to budujete. Možností teď je několik, že jo? Já tady mám plot kolem, už obehnanoj, takže já bych samozřejmě mohl tohle celé šoupnout víc doleva. To by určitě šlo, to by určitě fungovalo a nejspíš to asi bude ideální řešení. Další možnost by určitě byla tady k stavební firmu budoucí šoupnout víc doprava, zkusit šoupnout tohle silo na cement, potom tudy nějak natáhnout silnici. Já zkusím asi tu variantu toho, že tohle tady k tuhle část šoupnu trošku víc doprava a potom odsud nádherně už tu silnici budu moct vytáhnout. To znamená, že já zbourám tady ten sklad a musím pustit hru, protože jinak se vám to nebourá. A tady umažu také ten plot. Tady je zase problém v tom, že já ho radši umažu celý. Nechci zbourat budovu. Umažu celý, abych ho potom mohl snadno napojit. Tak a začnu tou silnicí. Dejme tomu, že tady bude štěrková cesta, takže tady k odsuď takhle zběhý natah. Já ji potom, já si jenom připravím, ve své podstatě pak chci dodělat tady k tuhle stu a tady odsud to natáhnu semka a sem, jo, to už potom, tady už to spojím, to už není problém. No a teď sklad, já tedy budu používat opět tenhle ten zrcadlově otočený základní sklad ze hry a jak to tam dáme, semka už bychom to mohli natočit, uvidíme jestli semka už to stočíme, mohlo by se to povést, takže já umístím také sklad. A dám zpátky štěrkovou cestu, tady tohle to umažu a uvidíme, jestli se to povede, ne, ještě se to nepovede, takže to zkusíme. Tak, budova v cestě to tam píše. Tak, ale tady se bojím, že zase, když to pak budu chtít, tak tady to nespojím s tímhle, s tím, ne, tohle to nebude to pravý ořechový. Takže já když to udělám, já si tady také připravím, takhle. A tak, dáme F4, ať se nám to tam nepřichytává, ať máme lepší prostor, lepší manipulační prostor k tomu připojování. Tak, a možná bude nejlepší, když posunu i tady tu vykládací stanici, ale to asi bude nejjednodušší. Já posunu i tohle z toho. Tak, uděláme tedy, použiju, mám pocit, že jsem používal mod, nákladní stanice. Tak, vyložení, tak, tohle to a udělal bych jí kam. Tak ji uděláme, že to uděláme takhle. Tak, teď zase, ať nemusím použít dopravníkovou věž, abych mohl jet přes distribuční kancelář. Víte, že dopravníková, nebo už jsem říkal, nebo zjistil, že dopravníková věž úplně nefunguje ve chvíli, kdy chcete používat potom distribuční kancelář.
Tak, super, také si myslím, že by to mohlo zůstat, také ten areál bude v pohodě, to znamená, že já tady tohle to teď sice ještě smažu tu silnici a smažu jenom z toho důvodu, abych jako první potom mohl udělat tuhle tu. Tak, aby se mi to tady nerozkouskovalo na několik částí. No a teď doděláme zpátky ten plot, takže tady k krátkou, také doprava, trošku ještě víc. Takže ještě jednou, takhle, doprava ne, jako doleva, myslel jsem doprava z pohledu toho plotu, ještě kousek rovně, takhle, a takhle to tady zavřem, super, takže plot je naplánovaný, areál je hotový, tady už by to potom mělo všechno fungovat. Paráda. Pustíme hru a podíváme se na to, co se nám tudy odehrává. Takže tady stavba železnice, tady to všechno jde v pohodě. Aktuálně tedy pokládám jenom pražce, nestavím troleje, protože nemám elektronické součástky. Tady je stále šprajcle, řekněme, tohle to vozidlo. Počáteční nebo konečná stanice není připojená k cestě, je, ale je to to, co jsem říkal, on stále ještě nedostal povel k tomu, aby opustil hranice, protože se tam stále pohybují jiná vozidla. Jinak ohledně oceli, 20 tun ve skladu, 20 tun ve fabrice, takže mám 40 tun oceli, což je určitě paráda. Já na druhou stranu jenom tady na silo budu potřebovat, jak vidíte, 160 tun, jo? Takže to ještě chvilku potrvá. No a než tady dokončím vlastně stavbu tohoto sila, tak i z toho důvodu, že mám 195 lidí 21 plus, kteří nemají kde bydlet, tak já musím začít s výstavbou vlastně sídliště nebo s výstavbou tady k další obytné části. Já bych určitě tady ještě trošičku zvolil tuhle tu silnici jinak. Víte, že jsem říkal, že tam dám, že jsem hledal zastávku na oba dva ty pruhy. Já nakonec tu zastávku zvolím malinko jinak. A to z toho důvodu, abych si tu zbytečně neudělal potom zácpu a zbytečně jsem si to nějak nezasekal. Tady každopádně já tohle to umažu, protože pak z tohohle kruháče to budu napojovat. No a přemýšlím, jestli tam neudělám troleje, abych tu mohl mít i trolejbusy v téhle té části. Ale asi jo, tady na tuhle tu hlavní cestu bych dal asi troleje, respektive já bych troleje udělal pak také jakoby nějaký okruh, tady trolejový, takže z toho kruháče troleje ještě nebudou a tady potom po chvilce začnou troleje. Každopádně já nejdříve musím dokončit tuhle tu silnici, vidíte, tam teď chybí asfalt, ale předpokládám, že už tam navážejí nějaký materiál, tenhle ten jde kam. Ten jede naložit a vyložit. Tak, úplně nevím, kam se zrovna chystá nakládka, když má štěrk. No, uvidíme, co tam bude dělat. A já už asi vím, kde je tohle. Tohle to chci zobrazit. Co to je, kde to je. Tak, tady bude plný sklad, ne? Jo, takže sklad plný. Takže já mu tady dám počkej na vyložení. Super. Ale respektive asi se kouknu spíš na podrobnosti linky, protože tam jezdí dva, takže jim to nastavím přímo tady v lince, počkej na vyložení. Jo, budou tu šprajclí, ale to mi nevadí, nebudou jezdit s plnou korbou nebo s plným nákladem furt sem a tam a nebudou mi zbytečně spalovat palivo. Na hranicích opět zácpa, není to určitě ideální pohled, ideální situace. Jídla dost, tady vidíte, že sklad jídla plný, finance dobrý 11 000 v plusu tento měsíc, oblečení, látky, bitumen, alkohol, jídlo už dokonce opět jsem začal prodávat, takže to jsou všechno dobré zprávy, které rád čtu. 77 tun betonu, takže tady samozřejmě chybí poměrně dost betonu na to silo, ale věřím, že to nějak zmáknu. A zase druhá možnost určitě byla nejdřív postavit tady ten ohromný areál betonárky, potom mít stavět to silo. Jo, je to prostě obojí si myslím, že je možný. Já zase, když postavím silo, budu mít potom větší přísun plodin, tak můžu rychleji prostě tady budovat v areálu textilky, látky, budu mít větší přísun potom i financí a tak dále, takže ono je to všechno ze vším. Tak, ale tady chci tuhle cestu nějak naplánovat,
a začít tady už vlastně pomalinku za chvilku stavět to nové sídliště. Takže já to tady začnu plánovat. Trošku zase taková nerozhodnost moje, ale věřím, že se k tomu nějak dopracuju. Takže určitě tady z toho kruháče půjde takhle s osvětlením 1 vedle jo, F4, abych si zapnul, tak druhá. Tak a teď tady já bych udělal vlastně tady jenom osvětlení, a když budu chtít troleje, tak bych to nedělal. Udělal bych to tak, že bych udělal tady. Tak a takhle uděláme zatáčku, protože úplně nevím, jak by to bylo. Já udělám také zatáčku. Tak, druhou, tak. No a teď, když k tomu zkusím, když to potvrdíme, jo, když k tomu teď zkusím připojit, jak se mi to povede, se mi asi nepovede, ne. A uděláme to jinak. Tam, kde uvidíme, jak to půjde, takže já bych tady odsud tedy začal tahnout takhle s trolejema a tady, že jo, bych tady by to, ideální bude asi zase kruháč, ideální bude, když semka dáme zase ještě jeden kruháč a to bude nejlepší, už jsem na to přišel, jak to uděláme. Kruháč bude nejideálnější a na kruháč dáme troleje, takže to znamená, že já si zkusím, ne, tohle stojí, když to mi asi úplně nepomůže. Tak uděláme také rovnou a teď takhle víceméně půl okruh, po půl kružnici, tady smažem tohle a takhle dokončíme. No, spíš takový ovál než kružnice, zkusíme ještě jednou. Budování kruháčů není úplně sranda, ale třeba se mi to povede lépe, takže první je rovnej, ale já ho dám ještě trošku víc sem. Rovnej, tak. Takhle. A teď potřebuju. Tak, teď by to mohlo klapnout. Jo, tenhle to vypadá lépe, tenhle ten kruháč. Tak, a tam už budou troleje, takže tady já to také spojím. Super. Nejdřív potřebuji každopádně dokončit tady tenhle ten úsek, protože když dokončím tenhle ten kruháč malý, tak to můžu připojit. A kdybych to teď připojil, tak si tu zbytečně rozkouskuju ty cesty. Jo, takže já postavím jeden kruháč. Já rovnou asi začnu tady odsud stavět i ten druhý kruháč. Trošku srovnáme cestu. Takže já udělám jenom tuhle tu pracovní cestu tady, řekněme. Se mi to povede, a tak F4 zase. Dostavím kruháč a potom budu stavět ty velké spojnice. Takže vezmeme tuhle stavební firmu, která je zaměřená na silnice a přihodíme jim tenhle ten i tenhle ten úsek, dostaví druhý kruháč a následně potom už začnu stavět ty spojnice. Protože zase, že já budu mít tenhle ten kruháč, tuhle silnici, když bych ji připojil až sem, tak v tu chvíli už si vlastně tady rozkouskuju zase ten kruháč a je opravdu lepší, když stavíte delší úsek. Je to i rychlejší, jo, ta technika tam najede a staví úsek, kdybyste to měli rozkouskovaný, tak ať už ten finisher, anebo potom případně válec, stojí to hrozně energie, hrozně času, ale i finance vlastně donutit je, aby se tam zase přijeli, že jo, abyste je tam přivezli a tak dále. Takže z toho důvodu je určitě lepší vždycky stavět co nejdelší úseky. Tady doufám, že se tenhle ten někdy z té zastávky jako dostane. 47 tun a 0, nemám žádné železo, každopádně oceli mám dost. Já ji aktuálně prodávat nebudu, ale možná nějakou navezu do výrobny mechanických součástek, které se budou určitě hodit. A když mám tolik oceli, tak já bych tady ještě postavil nějaký sklad k této budově. A do jakého skladu budeme uskladňovat mechanické součástky? Chtěl by to nějaký takový zajímavý, řekněme, 600 tun mechanických součástek i z kolejí, tak ten by šel, když tam je i, můžeme pak případně napojit i vlečku železniční. Já když se trošku přiblížím, tak já dám, tak jak to vypadá, je trošku jiný,
Kouknu, jestli tam nemám nějaký, aby to i jako vypadalo, řekněme, trošku opticky, ale myslím si, že tenhle ten vypadal podobně, ale ten nemá železnici, ten nemá kolej. Ten asi žádný, nebudou mít koleje, ne, takže dáme tam ten, ne, ten chci, dáme ten s tou kolejí. Ten bude podle mě nejlepší, takže bez koleje, s kolejí, jo. Tak, drž levé tlačítko pro vyrovnání terénu. Takže já bych ho sem takhle umístil, tenhle ten sklad. Jo, to by šlo. Paráda. Takže umístíme sklad, no a samozřejmě ke skladu tady musíme také natáhnout silnici, takže to natáhneme tudy. Tak, super. Někde nám hoří. Nevím kde. Distribuční kancelář na hranicích, no tak. Tohle to zrovna, když by lehlo popelem, tak mi to úplně tak nevadí, ale už tam vyráží tady k první požární vozidlo. Nevím, jestli tam pojedou hasiči odsud, jestli to mají ve své spádové oblasti, měli by mít. Mají taky, tam je jenom jeden hasič, ale uvidíme. Jak říkám, zrovna tahle ta budova, nemám tam přiřazený žádný auto. Tady celkově tenhle ten park distribučních kanceláří asi budu ještě bourat, protože to je takový ten první park, který jsem měl. A přecházím na to, že tady budou vlastně nový distribuční kanceláře, takže tam ten asi zbourám pomalu, ale jistě. Já aktuálně pošlu pár lidí i na tyhle ty malé úseky silnic, plus tam pošlu tady firmu, která sice staví chodníky, ale mají sklápěčky, takže tyhle ty malé části, abych tady mohl budovat ty distribuční kanceláře, vyřeším takto. Kouknu se na pole 0, 0, 0, 0, takže super, z polí je všechno svezený. To znamená, že tady k tomuhle z tomu, já když jsem to takhle tady přiřadil, tak mu to zase můžu začít umazávat. No já to udělám jinak, já to udělám spíš tak, že si vezmu tenhle ten, skopíruju cestu a dám jí tomuhle. Super. Tak, koukám, sklad prázdný, jo, takže nemáme žádné obilí na skladě. Ale ve své podstatě jídla vidíte 34 tun, takže to je úplně v pohodě. Navíc tenhle ten jede zase 3,5 tisíce nebo 3,5 tuny prodat, takže už jídlo i prodávám. Když se koukneme na finance, plus 7 tisíc stále, vidíte prostě nákup, tak tam hodně dělá elektřina v tom počtu jakoby tady těch tun, že je to 17, jo, tam hodně dělá elektřina, ale uhlí 11 tisíc, prostě plodiny 4 tisíce, jo. Železo, vidíte, že uhlí 167, železo jenom 60, jo. To je ten problém, proč aktuálně čekám. A prodej bitumen 32 tun. Celkově za celou dobu oblečení, alkohol, jídlo, ale bitumen už se dotahuje, oblečení stále top, to je super. Víte, že jsem se chtěl soustředit hlavně na oblečení a bitumen už krásně dotahuje. Tak, paráda, takže tady k úsek už skoro hotov. Tenhle ten už je i hotový, doválcovaný, když to tak řekneme. Takže už jenom tenhle ten úsek a pak už můžu tady začít napojovat tyhle ty části. Tady nám chybí 50 tun betonu, takže to je taky docela už průchozí. To taky za chvilku budeme mít. Máme tady aktuálně tady k tyhle ty malý továr, nebo tahle malá betonárka dovoluje dělat beton takzvaně na sklad, řekněme. Takže tam z toho důvodu samozřejmě toho betonu potom, jo, mám ho tam víc, protože když tam přijede, tak už je tam 10 tisíc připravených, nebo 10 tun připravených. Tak, super. No a já můžu asi pomalinku poslat teda i jednu firmu sem, která by tady začala budovat tuhle tu silnici a potom sklad na mechanické součástky. Já tam pošlu tyhle ty stavební firmu nebo stavbu silnic. Opravdu aktuálně potřebuji postavit tu infrastrukturu, potřebuji dokončit budování silnic, protože jakmile tady postavím tuhle tu hlavní vlastně ulici, tak tady by bylo jedno takové, já nechci říkat úplně sídliště, protože spíš než sídliště, tak já bych tady chtěl takový jakoby bytovky, takový cihlový bytovky, řekněme. Takže to tady potom vybuduju, jo, tady udělám nějaký ty zastávky, uvidím ještě, jestli tu zastávku dám teda přímo na ten tah nebo nedám. Ve své podstatě on by tu neměl být až tak velký provoz, měl by tu být pak provoz hlavně autobusů, ale neměl by tu být jakoby velký provoz třeba tranzit nebo něco takového, protože tady je víceméně obchvat, odsud bude obchvat sem na dálnici, tak uvidíme, jak to potom půjde. Tady také musím dobudovat tenhle ten nadjezd, podjezd a zatím to nemám jako dálnici, takže mi stačí vybudovat vlastně tenhle ten jeden sjezd víceméně a můžu se tady vrhnout vlastně na ten areál té betonárky.
Takže tam toho nastavbuje to opravdu hodně. Já víceméně finančně jsem na tom poměrně zatím, řekněme, zajímavě. Já spíš, než bych na tom byl špatně ohledně materiálu, ohledně lidí, tak jsem na tom špatně ohledně techniky, nebo hůře ohledně techniky. Určitě by se mi hodilo koupit ještě nějaký sklápěčky, hodilo by se mi koupit třeba válec, jo, finisher, abych třeba měl dva. Úplně by to potom bylo o něčem jiným, ale já si myslím, že si finisher můžu dovolit, kde ho máme, já ho teď vůbec nevidím, pokládka asfaltu. Tak, rychlost 38, rychlost za 9000, a jo, jdeme do něj. Takže koupíme ještě jeden finisher. No a kromě finisheru, protože vidíte, že já mám u téhle z té distribuční kanceláře zaškrtnuto, že dopravuju mechanizaci vlastně pouze na traku, to znamená na nějakém nákladňáku, takže buldozer se nevezme sám, nebo nerozjede sám a nepojede. To samý finisher, to samý válec. Takže já, když bych sem chtěl koupit ještě nějaký valník, a co já tu mám? Já tu mám nějaký, teď nevím, jestli tam mám 706, asi jo, ne? Jo, tak to je 15 tisíc, to už je docela dost, 15 tisíc, a na druhou stranu v tu chvíli já nemusel kupovat úplně finisher, takže určitě by se mi to hodilo. Jo, teď si myslím, že on vlastně teď naloží ten finisher a odveze ho i na tu druhou stranu, nebo na tu druhou část tohohle kruháče. Takže tady už to bude za chvilku hotový, 49 pracovních dní, jakmile bude dokončen i tenhle ten kruháč, tak já je také spojím ty kruháče, spojím tady tohle a můžeme pak pokračovat třeba ještě i tímhle s tím směrem, tedy udělat nějakou takovou další část. Jo, vidíte, veze finisher, takže paráda, tohle to jde dobře. Tady k válec, já pokud se nepletu, tak oni zpátky se teleportují, už řekněme automaticky. Tak, asfalt tady v asfaltovně, ta funguje úplně na výbornou, takže asfalt odvážíme ve velkém, tam nám to opravdu jde pěkně. Tady nevím, jestli tuhle tu Tatru odsud teda někdy jako dostanu. Tak, tenhle ten veze prodat jídlo, tenhle ten veze prodat alkohol, super, já jsem se chtěl ještě, já si stopnu hru, chtěl jsem se podívat, jestli tady abych nenakládal i tady zbytečně teda plodiny, ale vypadá to, že to jsem si všechno vypnul, takže by měli na hranicích aktuálně jenom prodávat. No a prodávají všechno, že jo, a nakládají vlastně pekár na sklad a to je všechno, a potom nakládají tady na polích, ale tam já to víceméně můžu na těch ty pole, tady odsud můžu odstranit, malé pole, tak a vozím teda jenom tyhle ty věci, jo. Tak, motel, jo. Tak jo, takže tohle to by mohlo takhle stačit, ten veze zase bitumen, jenom 3,5 tuny, to není moc, ale myslím si, že to bude v pohodě. Jinak samozřejmě úvěr splácím, 32 tisíc splaceno. Víte, že já občas si potom vemu vlastně jakoby vyřeším půjčku půjčkou. Já teď zkusím udělat jednu věc, oni zase jdou přes distribuční kancelář, se mi úplně nepovede. Já nevím, že tenhle ten, že to prostě neodpálí, nenechá to odjet. Takže úplně nevím, proč s tím má takový problém, ale třeba jednou odjede. Tak. Super, tady jenom škoda, že se mi tu flákaj auta a já aktuálně nevím úplně, kam bych je poslal, protože nemám nikde rozestavěno nic, kdyby právě byly hotové základy a bylo tam třeba navážet právě ať už ocel nebo cihly nebo prkna. A aktuálně žádnou stavbu v této fázi, pokud si dobře vybavuju, nemám nikde. Jo. Tady je třeba navést buldozéry, tak. No, oni tam musí na tu stavbu to objíždět vrchem z té asfaltovny. To znamená, že oni jedou takhle to objíždí a jedou sem. Takže možná, že tahle ta spojnice tady by taky pak nebyla od věcí postavit. A vlastně propojit to zatím tady jenom s tou dálnicí, která zatím není dálnice. A natáhnout to vlastně až sem, abych z té asfaltovny, aby to měli blíž, nemuseli to, i když ve své podstatě ono na druhou stranu jde teď jenom o ten první nájezd těch sklápěček,
protože potom už další budou v pohodě, protože budou mít čas, že jo. No, takže vidíte, že jedou úplně v pohodě. Kolik tam potřebujeme? Tady potřebujeme 15 a 15, takže víceméně to už tam vezou. Já hlavně tady další věc, kterou můžu udělat, je, že spojím tohle také s tím kruháčem. Můžu smazat, a radši takhle smazat tady k tuhle tu stavební cestu. Tak, tohle to přiřadíme, tedy dáme stavba silnic. Stavba silnic, OK. Tak, stavební firma silnice, paráda. No a pošlu tam rovnou i nějaké lidi, protože na tyhle ty menší úseky je to lepší. Takže tady máme lidi, tak tam pošleme i lidi na tenhle ten malý úsek. Super. Jo, a já jsem chtěl ještě dostavit, to už mám taky, tak tady přemýšlím, že koupím 103 tisíc, že koupím ještě nějaké autobusy, nebo nějaké, řekněme, dodávky. Ještě tady, jo, mám tady AVI, tak koupím AVI, 18 testujících, super. Takže ty koupím dvě. Paráda, přiřadíme teda pracovníci a odkud je budeme brát? Tady jsou pracovníci. Takže přiřadit pracovníky. Paráda, přejmenujeme si budovu jako Bystřice a Bystřice pracovníci. Můžeme si to uložit takhle. No a ještě jim tady samozřejmě vypneme automatické hledání, protože oni jinak budou jezdit na stavby, kam já je úplně nepotřebuji. Tak, no a pošluje právě tady třeba na, a potom budu jezdit asi semka na to silo, ale aktuálně můžu poslat třeba sem, ono to zase trošku urychlí tady tu výstavbu té silnice. Jo, takže tady mám ještě jednu stavební firmu. No a to mi připomíná, že tady já mám tyhle ty mikrobusy. Kolik bych za něj dostal, když bych ho chtěl prodat? 2000, takže 2000 bych za něj dostal a za 5 můžu koupit AVI. Tak já to asi za chvilku ještě vyměním, ale nejdřív počkám, až vlastně dodělají všechno, co mají rozdělanýho. Abych někde nepřišel zbytečně o lidičky tím. Tak, tady je třeba co? Beton, ocel, takže tady můžu začít budovat. Tak, paráda, tady vidíte, že to jde poměrně rychle. Jo, ale tady pak vlastně ještě budu muset navést elektronické součástky a ocel. Takže to já tam rovnou přiřadím. A teď nevím, jestli mám elektronické součástky. Moc jich nemám, takže tam já dojedu koupit elektronické součástky. Takže stopnu hru ve chvíli, kdy nastavuju distribuční kancelář, elektronické součástky. Tak pojeď, chlapče, pojeď. Nejde? Už jede. Tak a zase to tady vypnu, protože mi stačí jedna várka, že jo, on vezme 100%, to znamená 2,5 tuny elektronických součástek, no a to by mi mělo stačit. No a tady k tohle to já si přejmenuju jako P1, průmyslová oblast 1 a dáme válníky, to znamená ocel, cihly. Protože ocel, cihly, ty tady odsud aktuálně vozí, že jo, a potom panely a desky. Ale přiřazeno mají všechno, ale hlavně ocel a cihly. Časem potom ocel a cihly, že jo. Tak, tady aktuálně jede tedy k pila na 100%, nebo výruda na 100%. Tepla máme dost, takže tady dodává teplo hlavně do kulturáku, nikam jinam. Když se koukneme na lidi, útěky 18, tam hodně jim vadí tady těch 218 lidí, kteří nemají kde bydlet. Úmrtí, myslím si, minulý měsíc, myslím si, žádný katastrofy. Spokojenost skoro plná, jídlo skoro plný, kultura, alkohol. Tady teď úplně nevím, jako, jestli to má být vlastně úplně nahoře nebo úplně dole, protože hospodu mám a hospody mám, alkohol pít můžou, alkohol jim vařím. Takže úplně teď nevím, abych se přiznal, co ten indikátor, kdy je ten indikátor vlastně ve správné pozici. No a tady já pošlu tyhle sty, já nebudu posílat tam na tu silnici nahoru, tam je to vlastně úplně zbytečný, ale já je budu posílat semka vlastně na tenhle ten kruháč. Tak, no a tam ta silnice už bude, takže já tady tohle si můžu přejmenovat jako H1 základy, to znamená beton, hlavní beton.
No a potom vlastně ještě elektronické součástky a mechanické součástky. To tu aktuálně vozí, že jo. A potom samozřejmě štěrk, asfalt, to taky, ale to do budoucna úplně tam asi těmi vozit nebudu. Tak a můžu přiřadit stavbu tohoto skladu. Beton, štěrk, asfalt na základy, jasně. A potom jsou tam další nějaké potřebné komodity. Tak jo. Takže trošku jsme se zase pohli. Tady jsem dokončil, nebo udělal tady k tyhle ty kruháče. Tady k potřebu navést tedy asfalt aktuálně. Koupili jsme dvě AVE. Tady jsem opravil tenhle ten areál. Já postupně začnu tedy budovat i tohle z toho, abych si dostal k tomu areálu ono vůbec, než jsem dotáhnu tu silnici. Tak to bude taky chvilku trvat. A potom samozřejmě tady začít budovat ten areál té betonárky. Ale všechno to bude stát peníze, že jo? Protože ono jedna věc je vybudovat areál betonárky, ale druhá věc je koupit mixy. Koupit mixy, které pak ten beton budou rozvážet. A když se aktuálně podíváme, samozřejmě cena vozu roste, a když se aktuálně podíváme, kdybych sem chtěl koupit mix a zůstanu věrný české značce a nepůjdu úplně do vejtřasky, tak 15 000 jeden mix. A když budu chtít koupit 10 mixů, 150 000. A to aktuálně nemám. Vidíte, že já mám 80 000 a hlavně peníze pořád letí dolů. Tady zase 1900 za bitumen, to je super, 1200 za bitumen, 6000 za oblečení, paráda. Tady jde pro chemikálie, to bude trošku nákladnější. Ocel, tady nějaká vesklo na skladě je, tak tady můžu začít stavět tyhle ty distribuční kanceláře, takže tam pošleme takhle tuhle tu firmu. Tady koukám, že stojí a čekají většinou. Ale za chvilku tady dostanou zelenou a pojedeme, takže tady jede kolik, tady nejede nikdo. Tak, tady je kolik pracovníků, 7 pracovníků, ale nemám tu aktuálně asfalt, což je škoda. A tady mi chybí co? Tady chybí ocel, elektronické součástky a štěrk, jo. Takže tam, a to mám přiřazený, nebo jsem to tam nepřiřazoval. Bystřice, stavební firma, silnice nemám, takže tam já potřebuji dát valníky P1 a základy H1. OK. A potřebuju to dát i na tu druhou. Tak, potřebuju to dát i sem. Základy, valníky. H1 je pro mě vlastně hranice. Jedna oblast u hranic 1P1 je pro mě první průmyslová oblast. Což je ocelárna. Druhá průmyslová oblast potom je vlastně tohlensto. Takže já ještě poslední věc, kterou zkusím, tak je založit město oblast. Tak a tady bychom si to pojmenovali a změnit název jako P2, průmysl 2 a je tu textilka plus asfalt, textilka plus asfalt už tam nedám, text plus text asfalt, tak třeba takhle, neblbý. Tak já si dám jenom textilka, já budu vědět už, co to bylo. Takže tady máme P2, průmyslovou oblast P2 a tady máme P1 ocelárna a průmyslová oblast P2 je textilka. Jo, a další průmyslová oblast prostě bude zase kus dál. Samozřejmě tady bych mohl dát průmyslovou oblast P3 jako rafinérka, jo, a potom bych měl najednou průmyslových oblastí 155 tisíc, jo, tady průmyslová oblast jako strojní součástky, ale spíš jako průmyslové oblasti pro mě budou jakoby větší nějaký areály, jako je třeba tady tenhle ten areál té textilky, který mě osobně, musím říct, že se docela líbí ten areál, je docela zajímavý. A tady nějaký detaily, jo, ať tady jsou tady garáže, které tam trošku jsou jakoby v tom terénu utopený, nebo ať jsou to tady tyhle ty vozy, vlastně tady k vedení a tak dále. Každopádně, pro dnešek to bude všechno, víte, že jsem přešel na kratší epizody, ale budu se snažit minimum věcí odehrávat za kamerou, epizody budou vycházet častěji,
Takže věřím, že se budou líbit, že se i třeba něco zajímavého dozvíte. Takže jo, takže pro dnešek všechno. Příště dokončíme, věřím, tady k tuhle tu silniční tepnu a začnu už plánovat a budovat tady nové sídliště, protože 221 lidí, dospělých dětí bydlí v takzvaném mama hotelu a to se jim nelíbí. To se jim nelíbí, začnou utíkat, začnou zdrhat a to nechci. Každopádně já tady k tím, že jsem teď koupil nějaké ty elektronické součástky, kolik mě to stálo, tady ne, takže minulý měsíc, 6 000. Jsou drahý, to je drahá sranda a samozřejmě já je potřebuju i tady na vlastně elektrifikaci tratě, takže tam jsem to možná mohl trošku vypnout, aby mi je tam zbytečně neodvezli, abych je měl opravdu jenom na ty silnice. Tady taky budu muset nějak vyřešit tuhle tu sklápečku, která se tu šprajcla. A ne odsud odjet, takže věřím, že třeba v zimě, když přece jenom ta doprava trošku klesne, protože tam nebude tak často najíždět ty vozidla, takže se tam odsud nějak dostane. Tak jo, takže ode mě je to pro dnešek všechno, mějte se pěkně a u další epizody ze hry Soviet Republic se budu těšit zase naslyšenou. Tak ahoj!